Takže zdárec lidičky, já bych vás chtěl přivítat u dalšího let's play ze hry Shakes and Fidget a dneska si projedeme co nejvíc postav. Mám pro vás jedno překvapení, které vám už za chvíli ukážu, ale teď ke změnám, které teďka nastanou na mém YouTube kanálu. Ta první je, že tady si můžete hned všimnout, že v dnešním videu není webka a to je z jednoho prostého důvodu, protože přestavuju celý pokoj. Budou se mi malovat nové zdi, budu mít nový stůl a už si taky trošku začínám tady dělat tu natáčecí místnost, abych mohl pro vás točit i jiné vlogy než let's play ze Shakes, takže to tady bude úplně nový a z toho důvodu teďka ty videjka nebudou vycházet, takže tohle bude jediné videjko za tenhle týden, které vydám, takže to se vám moc omlouvám, ale bohužel je to tak. A teď se vrhneme teda na hraní. Dneska chtěl bych vám ještě jednou poděkovat za ty ohlasy, co mi dáváte tím videím, je to úplně neskutečný, těch lajků a všeho. Chci vám strašně moc poděkovat, zároveň vám chci poděkovat za ty komentáře, které jste napsali k těm posledním speciálkům, který teďka vyšly. Byl jsem hodně unavený, vím, že jsem dělal chyby a chtěl jsem se z toho trošku poučit. Pročítal jsem si úplně všecko, takže vím, co jste tam psali, jaký jste měli výtky pro mě, jakože mám přestat hrát, že to neumím a tedy. To je možná pravda, ale mě to baví natáčet a chci to pro vás natáčet. Takže jestli se na to nechcete koukat, tak se na to nekoukejte, ale určitě si nějaký fanoušci najdou, kteří se na to koukat budou i přesto. Tak a teď jdeme na to, co jsem chtěl říct. Takže v dnešním videu bychom mohli už konečně sundat Jana Chodiváře. Pojďme se na něj jen tak podívat, jen tak zlehka. Jinak, kdo neviděl slideshow ze speciálku z mazlíčků, tak doufám, že se vám líbilo to video, je to jenom s hudbou, protože, jak říkám, tohle videjko je poslední, který natáčím, než odpojím komp. Takže teďka budu týdeny bez kompu, takže nevím, jak budu odjíždět vůbec touhy na postavách, nic takového, ale pojďme si teďka teda zkusit pár těch soubojů Jana Kladiváře a kdyby padl, tak už by to bylo dobrý, ale on prostě nepadne, ještě se mu nechce, já mu dám čas, nebudu to tady vůbec zhrotit. Pojďme zkusit věž, doufám, že už jede zvuk, protože jsem nahrával jedno video a nešel mu to zvuk, tak doufám, že už jen teďka všichni slyšíte a jdeme na 7 rukojmích. Pojďme zkusit sundat, co vy na to? Kdyby dneska padli, tak by to bylo hodně dobrý. Asi bychom se posunuli o kus dál, ale já si myslím, že ty mají taky ještě asi čas, ještě nejsme tak dobří, aby jsme mohli sundávat 7 rukojmích v podzemí. No ale co bychom mohli určitě sundat, tak to je démonický portál, neboli stínný svět a jeskyní Kyklop. A to už bude hodně zajímavý souboj, protože ho sundáme hned na první pokus a dostaneme bodky na průzkumníka. Což jsou bez dírky a jak jste mi psali, tak bez dírky věci jsou do věže úplně na nic. Takže jdeme dál, budu vás poslouchat, dám na vaše rady a uvidíme, jak vylepšíme svou postavu a my tu máme písečnou bouři, kterou jsme sundali a zase je to na průzkumníka a zase je to luk a zase bez dírky a 982. Tak to se už jenom, já se jenom podívám, jen se tak mrknu, co tady máme za hůlku. 922, to bude možná lepší už, ale 8400, ne, tak to není lepší pořád. 982, no. Víte co, já si to nechám. A tady dáme mazlíčko, dáme tady citrón. A jdeme to zkusit ještě, takže dneska je takový trošku zase stínej svět, takový speciálek, ale hlavně jsem vám chtěl říct několik věcí, několik důležitých informací. A jsem rád, že mě teda pořád sledujete a bodky naštěstí, jo, to jsem si vždycky dal a level up, dámy a pánové. Takže jsme dali další level up, což je úplně hustý. Wow, takže teď už to lítá hodně. A Bigfoot, tak Bigfoot už asi bude na naše síly, co jsem koukal na videjka i od ostatních youtuberů, tak Bigfoota už hodně málo vydá a já asi nebudu výjimkou, nebo chtěl bych to výjimku, abych ho sundal, ale tak zkusíme pár hub. Třeba se poštěstí, třeba padne, uvidíme.
Chartra si hrotit toho Šekska teďka. Chtěl jsem, že jsem ho teďka hodně hrotil. Každopádně na S21 se hodlám teďka ještě dobít houby. A leto vás asi teďka nezajímá, protože teď jsme na S12, že? Teď mi pořád bliká v cech. My se bavíme o nějakých věcech, takže takhle. A pojďme na to překvapení. Pojďme si odhalit novou postavu Slime97. Vítej v našem Let's Play. Je v našem cechu. Je to fanouškovská postava, kterou mi svěřil, já mu za to moc děkuju. Je vidět, že mám opravdu skvělé fandy, protože svěřit mi level 299, to už se kuráž, ale já tomu panečku moc děkuju. Samozřejmě tady dobiju houby, to se nebojte, a tady z té postavěka budeme hodně točit, protože tady je cíl 300 level a já si myslím, že to tady můžeme to tady zahájit nějakým krásným podzemím. Zkusíme něco sundat, opravdu tady nebylo ani dlouho vylepšovaný staty, takže myslím, že třeba 80 až talíř, jo, já už na to asi nebudu mít ale peníze tady na ty vylepšení, že jo. Ne, teď už určitě nebudu. A máme tady Shreka. Zkusíme ho sundat, uvidíme. No, Shrek by mohl padnout. Poslední houba na Shreka. Tak škoda, nepadne, ale zkusíme si arénku. Zkusíme, jak je slime. Slime je hodně silný. Jsem dal lukaře, na co si ocením. Takže to jsme dali. V podzemku jsme byli ve Steam světě, tam se teďka koukneme do portálu. To jsme si odbili, myslím, že tady něco hodíme, třeba tohle na inteligenci, tak to jsme si taky splnili a už vím, dneska slavíček 7. výročí od 7 let od založení této hry, takže máme happy birthday, vše nejlepší Shakeu, já tuto hru hraju 4 roky, strávil jsem u ní vlastně mi své dětství skoro. Teď už teda bohužel pracuju, takže teď už je to takový nic moc, už u toho tolik nesedím, už ani nestihám dělat ty touhy, ale snažím se ještě, ale už je to teďka těžký, to musím skloubit i s prací a to už jde hodně, hodně špatně. Tady mi všichni gratulujou, to už jsem rád, radím, můj věrný fanoušek, skvělý více cechů, opravdu má hodně, hodně pěknou postavu. Takže určitě ji zase uvidíte v nějakém grejku, to se nebojte, já se zraděno domluvím. A my jsme teda na tom slimeovi, tady jsme všechno udělali. Pojďme teda na naší S21, říkám, je to poslední videjko na ten týden, teďka do neděle minimálně zase nic nevíde. Tohle videjko pro vás vydám v pondělí, takže spadl server, jo. A nebo mi spadl internet, což je taky druhá možnost, protože venku prší a mě to prostě nefunguje, takže chvilku počkejte, já to zkusím opravit. OK, tak jsem zpátky, bohužel se mi to nepodařilo se připojit toto S21, nevím, asi jsou nějaký výpadky serveru, tohle bude tak 12 minutový breako, takže si to bude dát nějaký týčný popcorn a buďte v pohodě na mě, vyhrujte tady tu hru. Já myslím, že je to dobrý nápad, tak pojďme tady pár hubek. Pojďme tady pár hubek na sázi, když tak se budu koukat i na věci, protože určitě budou všechny lepší než to, co mám teď. Jsem chtěl hodně dlouho takhle protáčet z válečníka, protože to byla vlastně moje první postava, co jsem si vůbec na Shakeu založil, bylo to na S12. S3 jmenoval se taky ho z nahroch a byl jsem tam už 200 level. Ale bohužel to nevyšlo, no. Pak mi ten účet sebrali a od té doby už vůbec takhle neobchoduju s účtama a je to dobře, nedělejte to ani vy. Protože Shakeu je strašně moc. Viděli jste ten double epic? Wow. Tohle je o jeden lepší. A tohle na ně, já to vezmu, i když je to bez slotu na dírku, byste říkali, že to brát nemám, ale já to stejně vezmu. A tenhle ten epic se bude hodit do věže, takže to vezmu, je to s dírkou, takže mě za to prosím nehejtujte, vzal jsem to, dal jsem na vaše rady. Četl jsem všechny komentáře, které jste napsali v předchozích videích, takže vám za ně děkuju, ať už tam byly hejty, jakože to nemám hrát a tedy, ale mě to baví, takže já to hrát budu a natáčet to pro vás taky budu, protože
že teď tu mám několik skalních fanoušků a prostě roste ta komunita strašně moc nahoru. Zase jsme o nějakých 30 odběratelů v plusu, takže za to já chci strašně moc poděkovat. Blížíme se k hranici 500, 30 odběratelích nebo něco takového, za chvíli bude mít 600, takže to je úplně perfektní. A já už se těším, až to tady budu mít hotový a budu pro vás postočit nějaký ty vlogy nebo jakoby ask videa a takovýhle věci prostě sebe. A teď si hodlám koupit teda asi tu novou kameru, bohužel jsem ještě teda se neodhodl, k tomu si vzít tu hypotéku, jak jsem říkal v minulých videících, ale uvidíme, jak to všechno dopadne, ještě je na to čas, takže uvidím. Tak tady jsme si to teda sundali a pojďme se kouknout na ryš, přesně tak. Pojďme se kouknout na Durus Kansasu, jo, já zase zapomínám, že mám zase plný inventář, nehejtujte mě, vyhodil jsem na štěstí. A co si děláš srandu, jak to, že nemám asi místo? Ježiš, on tam další nějaký. Tak tohle propláchnem, ne? Nebo jsem už jsme házeli, neházeli, tak tohle propláchnem. Všechny atributy 240, to si myslím, že bude hodit. Kdyby to mělo jít tady na... Jo, to se hodí. To se hodí. To dám pryč. Jdeme na Doru. Jdeme si zkusit sundat Doru. Aspoň ještě něco by mohlo v dnešním videjku padnout. Tak, tady si nechám 20 hubeků. Tady jsme utrtili hodně hub, ale koupili jsme dva epiky. Jsem za ně rád, takže uvidíme, no. Uvidíme, jak to dopadne. Teď jsem se strašně pšiknul, takže se asi ve videu pšiknu. Pšiknu si právě. Jo, už jsem si opřil. A je to. No nic, tady se nám nedaří a přesuneme se na naší poslední postavu, která nebyla hodně dlouho ve videjku, je to Hoznarok TV. Máme cech Hoznarok fans, teď vám ukážu. Mám tady Lorera. Prostě jsou to věrní fanoušci, kteří mě sledujou a na livestreamu jsme si založili tady na tom světě cech, takže pokud se budete chtít přidat, tak mi napište do komentáře váš nick na S10 mezinárodním serveru a já vás určitě pozvu, není v tom problém, nevidím v tom problém. Za chvíli budu dělat podzemka až dosáhnu 50. levelu, takže pecka. Tak, my se zase přehoupneme sem, kde mi pořád padá internet, to je tím, že prší, takže je to na nic. Tak, tady si zkusíme sundat Snorriho Nosoherise. Jo, toho si pamatuju, toho jsem vždycky chtěl strašně předehnat a podívejte se. Už jsem všech zku lepší, jak on, prostě osm dám, paráda, pecka. Jo. Tak, já si myslím, že jsme to projeli nějak všecko, nebudu to dále natahovat, tady prostě padá mi internet, všechno je špatný, takže já se s váma pro tohleto videjko a rozloučím, doufám, že se vám líbilo, že ho hodnotíte lajkem, popřípadně dáte odběr, pokud nemáte na mém channelu a já se s váma teda loučím a po odmlce, kdy představím svůj pokoj, tak se s váma zase po týdnu uvidím, takže očekávejte vrejko příští pondělí. Tak jo lidi, zatím zdárec a u příštího vrejka naviděnou.